vám děkuji, pane místopředsedo. Já jsem šel pomalu k tomu mikrofonu, protože jsem myslel, že třeba ještě dojdou nějací ministři nebo premiér třeba. Ne. Tak nevím, jestli pan ministr kultury je premiér nebo ministr financí. Já bych mu to přál, ale zatím není. No, já to tady zdůrazňuju proto, že projednávání zákona o státním rozpočtu, to se říká, že to je zákon roku. Tady vidím pana primátora, my budeme to samé mít o rozpočtu na Prahu, pro Prahu příští čtvrtek na zastupitelstvu. Tak to je nejdůležitější zákon roku. My jako opozice to projednávání nijak nezdržujeme, to doufám, že uznají všichni. A přesto, že tady je přihlášeno pouze 12 poslanců, to je dokonce méně, než je počet ministrů, to jest i počet stínových ministrů, kteří by měli reagovat v těch jednotlivých rezortech, je nás tady přihlášeno 12, takže to bude fakt velmi rychlé. A přesto je tady jenom ministr kultury, není tady premiér, nevidím tady ministra financí, by tady předtím byl, to zase musím říct. Ale z ministrů a z vlády je tady jenom jeden ministr a slovy 4, 8 koaličních poslanců a jeden řídící schůze, to je 9. To se na mě nezlobte, říkám to tady, abych zanechal elektronickou stopu úplně záměrně, aby vy pak, až se to někdy otočí, a třeba to bude po příštích volbách, třeba někdy v budoucnu, mně to je jedno, ale vy hrozně na tohle z toho hřešíte. Jak se budete dívat vy, až budete jednou v opozici, že při třetím čtení rozpočtu je tady jeden ministr, 9 koaličních poslanců, i přesto, že je přihlášeno jenom 12 poslanců. Jdeme fakt rychle, začali jsme ve 2, byli tam ještě předtím nějaký další bod. Není tam 50 přihlášených, jo? Mně to přijde úplně jako neuvěřitelný, jako neuvěřitelná neúcta k poslanecký sněmovně. To se na mě nezlobte. Pak vy se budete rozčilovat, už na to nebudete mít právo. To je to, co já říkám konzistentně v televizi a budu to opakovat až do voleb. Jakékoliv vaše rozčilování, kdykoliv v budoucnu, nebudete mít na to právo, protože teďka to tady vypadá takhle. Já jsem mluvil ve druhém čtení jenom k tomu svému pozměňovacímu návrhu, který jsem načetl, o kterém dneska budeme hlasovat. Teď si dovolím takový politický příspěvek ke státnímu rozpočtu. Ono to vlastně začalo už přes prázdniny, kdy vláda vlastně poprvé v historii v zásadě utajila tu fázi, kdy ministři chodí na ministerstvo financí a vlastně v uvozovkách lobují za ty svoje rezorty, což je přirozená věc. A je dobře, že je na to vidět. Je dobře, že opozice to vidí, novináři to vidí. Oni říkali, že není důvod, aby se před kamerami handrkovali a hádali. Tak nevím, aby mě pak pan místopředseda nepřerušil, že odchází i ten jediný ministr, jo? Protože bez ministra nemůžeme jako jednat, jo? Mám pokračovat? Máte pravdu, pane poslanče, máme-li postupovat v souladu s jednacím řádem, pan ministr požádal o technickou, že si potřebuje odskočit hygienickou pauzu, to znamená, abych naplnil jednací řád, že není přítomen žádný ministr, v tom případě požádám o strpení a přeruším na 3 minuty do přítomnosti pana ministra. Já postupuji pouze podle jednacího řádu.
To můžu, ale já vás neznám všechny jménem, víš, tak já nechci. Mikrofony jsou zapnuté, pane poslanče, já je vypnu. Pane poslanče, podmínky pro jednání Poslanecké sněmovny jsou naplněny a čas na přestávku vypršel a vás požádám, abyste pokračoval ve svém projevu. Tak děkuji, pane místopředsedo. No, ono to není o ministru kultury, který si potřeboval odskočit, to je samozřejmě v pořádku. Tam jde o to, že jestli těch zbytek 17 ministrů si také odskočilo a doposud se nevrátilo, Tak pro ně pošlete na toaletu, jestli se tam zapomněli, anebo jsou někde jinde. Tohleto, já se omlouvám, jo. Já nevím, já už skoro nemám jakoby energii se nad tím jako rozčilovat, jo. Ale my jsme tady fakt ve třetím čtení a my jsme závislí na přítomnosti ministra kultury, který si odskočí, tak se přeruší jednání o státním rozpočtu na příští rok. Nevím, já se asi rozčilovat nebudu. Dneska mi psal nějaký volič, dokonce váš, vládní, že jako zdraví máme jenom jedno, tak já se tím asi budu řídit a já mám pocit, ti lidé to vidí, já umístím pak to video i s tou pauzou, to se na mě nezlobte. Tady dokonce koaliční poslanci si z toho dělají srandu, abych jmenoval těch pár, co tady je, já to klidně rád udělám, to mě znáte, vidím tady pana primátora Svobodu, Karla Haase, pana poslance Kuchaře, Baláše, pan kolega Berky tuším, pan Bernard, no ten tady být musí, protože je zpravodaj a kolega Nový a paní poslankyně, já nechci poplíst vaše jméno, tak když mi ho pak tady zašeptáte, tak já ho řeknu na mikrofon. Pane poslanče, nedostal... vždycky všichni poslance mým prostřednictvím, prosím. Já jsem jenom vyjmenoval, že jsou tady. Na jejich vlastní žádost. Prosím pěkně. No, tak já se vrátím k tomu, ono už to prostě začalo tím projednáváním o prázdninách, kdy se vlastně jakoby to dojednávání utajovalo a říkalo se, doposud to probíhalo tak, a říkal vám to i předchozí ministr Miroslav Kalousek, to určitě není příznivec, a kolega Janda ještě tady, ano, pardon, toho jsem zapomněl, protože se dal do hovoru s našimi poslanci, tak jsem ho považoval za... Pane poslanče, prosím, držte se projednávaného tématu. Já se toho držím, pane místopředsedo. Jak jinak komentovat tuhle situaci, kdy tady se musí vzít 3minutová pauza, aby se mohli pokračovat, aby tady byl přítomen aspoň jeden ministr. Takže jinak, než si z toho budu dělat srandu, tak na to jiná reakce není. To se na mě jako nezlobte. Takže tady za mě, já nevím, pan ministr teďka tady na mě něco pokřikuje. Je-li tomu tak, tak v tom případě prosím, pane ministře, nechte pana poslance. Nepokřikoval. Dobře. Tak, vrátíme se k projednávanému bodu. Prosím, pane poslanče. Takže přidanou hodnotou
toho projednávání, abych skoro řekl v utajení, mělo být, že tady bude návrh státního rozpočtu, který bude perfektní, bezchybný a koaličně dojednaný. A že právě nedojde k těm hádkám před kamerami. Tak tahle ta přidaná hodnota za mě prostě neplatí. Neplatí. Protože takový rozpočet my tady při veškeré možné úctě fakt nemáme. Když bych to rozdělil na dvě základní části, tak ta jedna je, že ten navržený rozpočet je nepravdivý, řeknu konkrétně v čem, a ta druhá, že počítá se změnou zákona, která ještě není přijata někde jinde. Vy byste byli první, komu by to vadilo, kdyby my bychom přišli s rozpočtem, u kterého ta čísla budou platit v momentě, kdy se musí schválit ještě nějaký jiný zákon. A ten schválen prostě není. Takže když začnu těmi nepravdivými nebo nepřesnými, abych tady nebyl obviněn informacemi. Rozpočet počítá s ekonomickým růstem 2,7%, podle České národní banky je předpoklad 2,4%. I ten benchmark se neshoduje na tom, že by příští rok měl být ekonomický růst 2,7%. Mě pak teda bude zajímat, jak se s tím popasujete, až se ten rozpočet tudíž z této logiky věci nenaplní. Ta druhá věc se týká nadhodnocených, a to tady prostě evidentně je, nadhodnocené příjmy z emisních povolenek o 10 miliard korun. Opět, ano, je tam nějaký rámec, řekl to ministr životního prostředí, já vím, a vy tam dáte přesně tu horní hranici. A pak jsou tady dva momenty, které tam jsou, ale pro které je potřeba něco jiného udělat. Změnit zákon nebo něco jiného zajistit. Jednak jsou to ty obnovitelné zdroje, a to já pak budu citovat, co říkají ekonomové, to neříkáme jenom my, kde chybí 23 miliard. K tomu jsou pozměňovací návrhy k energetickému zákonu, který je v plánu, tuším, na pátek, teď si nejsem jist. Tam je asi 80 pozměňovacích návrhů, z toho 4 jsou z dílny ministerstva financí, které se této problematiky týkají, takže vidíte, že to není. Jsou tam 4, dokonce si pamatuju, že to je tuším D16, D17, D18, D19, jsme to měli jako pozměňovací návrhy, Roman Kubíček, jestli je přihlášen, tak mě doplní. Ani jeden z těch 4 neprošel v hospodářském výboru, což je gesční výbor. To je zcela evidentní. Pak tam chybí peníze na pedagogické pracovníky, což by mělo přejít na kraje. Ale k tomu zase potřebujete změnit nějaký jiný zákon, a pokud vím, tak to se bude zase řešit zítra odpoledne. Nebo jsem někde četl citaci, že peníze na pedagogické pracovníky jsou do konce srpna příštího roku. A od toho září, tak fajn, tak od toho je tady mikrofon, tak to řekněte, od září to teda se bude platit jak? Z rozpočtu, nebo to přejde na ty kraje, kde ty kraje na to vezmou peníze, anebo to takhle není a je na to celý rok, ale pak v té chvíli tam těch peněz je nedostatek. Vy jste říkali, to jsou 4 konkrétní věci, jo? To znamená ekonomický růst, emisní povolenky, obnovitelné zdroje, peníze na pedagogické pracovníky. Vy jste říkali, že ten rozpočet je realistický, vyvážený, proinvestiční, zodpovědný a extrémně prorůstový. Ekonomové, a to i ti, kteří nás bytostně nemusí a vás co chvíli chválí, tak říkají, že to je nerealistické, rezignující na konsolidaci, nevěrohodný, nejasný, netransparentní, neúplný, nadhodnocený a dokonce i nezákonný. Miroslav Kalousek napsal na X-ku slova jako švindl a manipulace. Vidíte, takhle drsný já teda nejsem tady na mikrofon.
Vy jste měli ve vládním prohlášení větu ozdravení veřejných financí a obnovení důvěry v občanů ve spravedlivý férový stát jsou dva klíčové úkoly, které stojí před vládou České republiky v oblasti ekonomiky. A já se chci zeptat, jak to jde do souladu s tím, co jsem před chvilkou říkal. To znamená, úplně prokazatelně je tam jedna položka na příjmech nadhodnocená, dvě, obecně ten celý vlastně ten příjem z hlediska toho ekonomického růstu, a jsou tam položky ve výdajích, které jsou podhodnoceny. To teďka vůbec nemluvím třeba například o takových věcech, jako je valorizace důchodů a podobně. Abyste mě nemohli nařknout, že to přeháním, protože vy to vždycky dělíte a takhle to komunikujete občanům, že to je spor klasický, koalice, opozice, my to kritizujeme, vy to hájíte, tak jsem tentokrát poprvé, to je čtvrtý rozpočet, já jsem teďka poprvé jsem si dal tu práci a nachystal si pár názorů, které pokrývají skoro celé politické spektrum různých ekonomů, kde vy je nemůžete podezírat z toho, že by měli v lásce hnutí ANO. Tak pokud jde o pohled Českomoravské konfederace odborových svazů, dobře, odboráři, ty asi vždycky budou nějakým způsobem v konfliktu s vládou. Oni říkají, sociální partneři, především odbory, byli fakticky okamžitě vyloučeni z procesu přípravy a vyjednávání o návrhu státního rozpočtu na rok 2023. Jak se následně ukázalo, stejně je tomu tak i v případě vyjednávání o rozpočtu na rok 2024-2025. No a teďka tady jdeme v rychlém sledu. Pan premiér řekl, příští rok investujeme rekordních 250 miliard korun, překonáváme všechny předchozí vlády. Jo, to jsem zapomněl. Vy se vždycky ještě navíc k tomu ještě pochlubíte, jak jste lepší než všechny předchozí vlády. No tak, tento výrok označil demagog.cz a to opravdu není webová stránka, která by nám nějakým způsobem nadržovala za zavádějící. Já bych řekl za manipulativní. Jak píše demagog dál, jedná se o historicky nejvyšší nominální částku. No logicky, jak jde inflace, tak vždycky ty částky budou nominálně, nebo zpravidla nominálně nejvyšší, zvlášť když ta inflace za poslední 3 roky je v souhrnu nějakých 30%. Při zohlednění inflace ale byly výdaje vyšší v roce 2015. To říkáme my, to říká demagog. To znamená, v době, kdy byl ministr financí Andrej Babiš, byly ty výdaje vyšší. Takže to není pravda, že ty investice jsou v té reálné hodnotě nejvyšší. V té absolutní ano, to se s váma nikdo nepře. No a teďka, co na to říkají ekonomové? Jo, protože já už nevím, jaký úhel pohledu nabídnout, aby to nespadlo do té sploštělé debaty. Opozice má kritizovat, koalice se brání zuby nechty a občané v tom tápou a záleží, s kým sympatizují, tomu dají jako za pravdu. Ale tady je to prostě nějaká objektivní pravda. Helena Horská, to je poradkyně pana premiéra. Na místě prezidenta bych chtěla diskutovat s ministrem financí o otázkách, které nad rozpočtem visí. Chtěla bych slyšet závazek, že další schvalování bude mnohem transparentnější a srozumitelnější. Poradkyně premiéra. Tak to dokonce, to není jakoby ekonom úplně nezávislý, jo? Ten je na vaší straně. Je třeba znovu nastavit pravidla rozpočtové odpovědnosti. Rozpočet, který je klíčovým zákonem roku, by měl být sestavován velmi obezřetně, neměl by být obětí snížené legislativní kultury. Tím naráží pravděpodobně, že má-li ten rozpočet být na konci pravdivý, tak je potřeba změnit ještě jiné zákony, které jsou tady v běhu. Daniel Munich. Mrzí mě nižší transparentnost a realističnost rozpočtu. Je to nový fenomén, který jsme tady ještě neměli. To neříkám já, to říká člen NERVu a ekonom.
Pokud by ministr financí Zbyněk Stanjura do návrhu státního rozpočtu nezapočítal některé nadhodnocené příjmy a naopak dal všechny výdaje tak, jak je popsala nezávislá Národní rozpočtová rada, nepodařilo by se mu snížit schodek hospodaření mezi lety 2024-2025, tak jak je to naplánováno. Říkám to. Kdo? Já? Ne. To říká Mojmír Hampl. To není tohleto klasický spor. Ten rozpočet je dneska v podobě, že to není klasický spor opozice versus koalice. Současná legislativa podle původního materiálu Ministerstva průmyslu a obchodu vyžaduje, aby tam bylo alokováno 31 miliard korun. To jsou ty obnovitelné zdroje. Rozpočet počítá s 8,5 miliardami a je to podloženo zatím jen velmi obecným konstatováním a úpravami, u kterých nejsou kvantifikovány celkové dopady. A jestli se to nepovede, respektive ty dopady té změny nebudou takové, tak je pak otázka, co vláda bude dělat. 20 miliard nejsou úplně malé peníze, aby se tam dali jen tak najít. Podotkl člen rady Jan Pavel. Takže buď Národní rozpočtová rada, nebo ekonomové z NERVu konstatují to, co já tady říkám. Na základě výše uvedeného Národní rozpočtová rada konstatuje, že návrh rozpočtu nerespektuje v některých položkách principy reálnosti a úplnosti. To jsem já mimochodem říkal v prvním čtení tohleto. To má negativní dopady na kvalitu rozpočtového procesu, transparentnost a srozumitelnost veřejných financí a zejména pak na pravděpodobnost dodržení zákonem stanovených limitů strukturálního salda, který je ze zákona hlavním indikátorem zdraví veřejných financí. Takže až budete, prosím, pěkně někdo reagovat, možná pan poslanec Nový, ten vždycky vystupuje k rozpočtu, nebo pan ministr, tak už se nebudete přijít se mnou, že dneska jsem to pojmul trochu jinak, ale z ekonomy, kteří tohle to říkají, já to tady čtu, to jsou citáty, jinak víte, že já normálně to nečtu. David Marek, to je poradce prezidenta Petra Pavla. Je to snaha lakovat si situaci na růžovo, opticky snižovat schodek, který ve skutečnosti bude jiný. Samozřejmě asi každá vláda bez ohledu na to, kdo zrovna tu vládu sestavuje, se snaží sestavit rozpočet co nejpříznivěji. Nicméně měli bychom se snažit dosahovat těch výsledků v rozpočtu takovým způsobem, který je poctivý a transparentní. To znamená, pokud nemáme vyjasněné položky v řádu 40 až možná 50 miliard, je rozpočet s deficitem 240 miliard v podstatě rozpočtem s deficitem 280 až 290 miliard. A to už kvalitativně mění hodnocení postoje fiskální politiky, respektive návrhu státního rozpočtu na příští rok. Zásadně to proměňuje, jak se k takovému rozpočtu postavit, řekl David Marek. Zase, to neříkám já. Pan ministr se mě zeptá, jak dlouho budu mluvit, no až to dokončím, tak to dokončím. To je jako... Miroslav Kalousek. Nemůžeme mít různé názory na to, jestli v tom rozpočtu mají být ty položky pravdivé. Jestli se tam mají nebo nemají psát vědomě nereálná čísla. A k tomu bohužel došlo. Ten rozpočet je postaven v některých položkách na zcela nereálných číslech. Rozpočtová rada na to upozorňovala ministerstvo financí, že ta čísla jsou jiná. Oni tam přesto napsali nepravdivá čísla. To je blízko podvodu. To zase, to nejsou moje slova, to napsal Miroslav Kalousek. Já vím, že se to jako blbě poslouchá, ale je to tak. My prostě, aby ta čísla, aby ten rozpočet vypadal v době, kdy bude volební kampaň a volby do poslanecké sněmovny, aby to vypadalo lepší, tak jste si to vymysleli na obou dvou stranách. Za mě úplně něco neuvěřitelného. To znamená úplně od začátku, od té netransparentnosti při tom projednávání, kdy jste to zveřejnili o dva měsíce později a přidaná hodnota nepřišla, až po tenhle ten závěr, je tohleto naprosto neakceptovatelný rozpočet, který vám kritizují i ekonomové, který mají spíše blíž k vám, než k nám. A s váma to vůbec ani nehne. A vy si jedete furt svoji. Budíš,
pozitivní moment, abych jenom nekritizoval, líbí se mi přístup pana ministra průmyslu nového, pana ministra Vlčka, který na rozdíl od svého předchůdce vidí i některé jiné priority, které on neviděl, které nejsou tak velké v tom rozsahu, mám tím na mysli věci týkající se spotřebitelského práva, spotřebitelských organizací, to mě potěšilo. Takže to jenom, abych tady jakoby to vyvážil, že nebudu jenom kritizovat. Tam, kde to stojí za ocenění, tak já to rád udělám. Ale ve výsledku já jedinou obranu, kterou jsem doposud slyšel z koaličních řad, je, že těch 20 miliard, nebo včera v televizi 30 miliard, že to je 1,5% a že to je vlastně jako drobný. Jo, že ze stovky je to koruna 50 a že vlastně o nic nejde. No tak když o nic nejde, tak proč je takový problém potom schválit opozici některé pozměňovací návrhy, které zdaleka, říkám některé, ne všechny, jo, které zdaleka nedosahují této výše. Ale tam najednou tohle pravidlo hraní si na promile procenta neplatí. Kdyby tady byl pan premiér, tak bych mu řekl, jakožto nejlepšímu fotbalovému střelci české politiky, že ten rozpočet je nepravdivý, manipulativní, pokrytecký a v tom fotbalovém žargonu jde o debakl a o blamáž. Kdyby tady byl pan ministr financí, který byl netrpělivý a měl pocit, že když přijde a já hned skončím, aby mi mohl odpovědět, tak bych mu řekl, že minulý rok jsem říkal, že je takový David Copperfield, který čaruje s těmi čísly, aby to vyšlo, kouzlí s nimi a letos vlastně s nimi kouzlí ještě víc než loni. To znamená, na tom nemám já co měnit a dokonce to vlastně poprvé neříkám už jenom já o tom kouzlení s čísly, ale že to říkají i ostatní. Suma sumárum, ten rozpočet prostě není pravdivý, je to Potěmkinová vesnice a vaše generální odpovědnost, že si ho v takové podobě schválíte. Já vám děkuju za pozornost.